Minuta s encyklopedií. Poštovní známka. První oficiální poštovní úřad vznikl v roce 1516 v Anglii a král Jindřich VIII. Tehdy jmenoval prvním poštmistrem Sira Briana Tuka. Dobře organizovaný systém byl ale příliš drahý, neboť cena za odeslání každého dopisu byla určována podle počtu listů papíru a podle vzdálenosti, na kterou měl být doručen. Až o 300 let později začal Rowland Hill poštovní reformu. Navrhl, aby se za doručení dopisu vážícího do 14 gramů v rámci celého království platil jednotný poplatek 1 pence. I když se poštovnímu úřadu jeho nápad zpočátku nelíbil, byly 6. května 1840 vydány dvě série prvních poštovních známek na světě. Obě s vyobrazením královny Viktorie, černá za 1 penci, modrá za 2. Od tohoto okamžiku se systém poštovních známek rychle šířil a brzy jej používala většina zemí světa. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.